učiteľova koza. V Chelmu, městě moudrých, bydlel od nepaměti učitel, muž učený a znalý světa. Učil děti hebrejskou abecedu od prvního písmene Alef po poslední Tav, s křehotavým hlasem přeříkával modlitby. V chederu mezi školáčky byl učitel pánem, ale doma vládla jeho žena. Učitel se jí bál víc než děti jeho rákosky, a kdyby mu přikázala, aby je učil číst zleva doprava místo zprava doleva, jistě by ji poslechl. Jednou ráno se učitelova žena probudila a všechno jí bolelo. V zádech cítila píchání, nohy měla opuchlé, v krku jí pálilo. Muži, řekla stěžka, jsem nemocná. Učitel ohmatal ženě nos, poklepal jí na zuby a viděl, že nemoc je vážná. Oj, oj, zalkal. Co budeme dělat? Co bychom dělali, řekla žena nasupeně. Půjdeš koupit kozu. Slyšela jsem, že kozí mléko vyléčí každý neduch a právě takový lék potřebuji. Hlavně si pospěš a nenech se napálit. Učitel nebyl zvyklý ženě odporovat a proto se hned pro kozu vydal. Naštěstí věděl, kam má jít. Sousední město bylo krásnými statnými kozami vyhlášeno a učitel si u kupce vybral tu nejsilnější ze všech. Spokojen, že tak dobře pořídil, se obrátil na zpáteční cestu. Hnal kozu před sebou a jeho duše jásala. Koupil jsem lacino, radoval se. Žena si nadojí mléko, napije se a uzdraví. Nebude na mě křičet a na svátek Šavuot upeče koblihy plněné sýrem. Jak si tak učitel plný dobrého rozmaru rázoval po silnici k Chelmu, spatřil před sebou hostinec. Slunce bylo ještě vysoko a učitel si řekl, kdo ví, který den se mi zase tak vydaří. Proč bych si nedopřál trochu dobrého jídla? Uvázal kozu před hostincem a vstoupil dovnitř. Učitel si naporoučel množství jídla, jedl a pil a ještě s mastnou pusou se dal do řeči s hostinským. Prozradil mu, že je vážený chelmský občan a pověděl mu i o nemocné ženě a koze, kterou pro ní koupil. Žena mi kladla na srdce, aby mě nikdo nenapálil, usmíval se učitel rozšafně. Ale na mě si nikdo nepřijde. Lepší koza, než je ta má, se ještě nenarodila. Bílá je, dva rohy má, dlouhou bradu také a kdykoliv ji napadne, dělá mě. Jaký má ocas? Zeptal se hostinský. Učitel chtěl ukázat, jak je velký znalec a proto řekl, mohl by být delší. Přál jsem si kozu s dlouhým ocasem, ale zapomněl jsem, že takové se rodí jen když je deštivý rok. Když to hostinský uslyšel, hned věděl, že jeho host je ze všech chelmských nejchelmštější. Vyšel před hostinec, vyměnil učitelovi kozu za kozla a vrátil se dovnitř. Učitel se právě chystal zaplatit. Srdečně se s hostinským rozloučil a než slunce zapadlo, byl zpátky v Chelmu. Ženo, ženo, zvolal na dvorku. Přivedl jsem kozu, pojď ji podojit. Učitelova žena vyšla na dvůr s velikým krajáčem. Pohlédla na zvíře a roztřásla se zlostí. Hlupáku, rozkřikla se na muže. Vždyť je to kozel, hned zítra ho u kupce vyměníš. Učitel byl rád, že nedopadl hůř. Celou noc přemýšlel, co všechno zlému kupci poví a brzy ráno se znovu vydal do sousedního města. Šel a šel, až se před ním objevil známý hostinec. Učitel si řekl, když mi bylo dobře, dosyta jsem se najedl, ale darmo jsem se radoval. Kupec mě oklamal. Najím se i teď ve svém zármutku a nakonec se mi povede dobře. Uvázal kozla před hostincem a vstoupil dovnitř. Hostinský pohostil učitele jako předešlého dne. Donesl mu spoustu jídla, přeptal se ho na nemoc ženy i cíl jeho cesty a když hosta vyslechl, potají mu vyměnil kozla za kozu. Učitel nic nespozoroval. Popadl provaz, na kterém bylo zvíře uvázáno a táhl kozu ke kupci. Podvodníku! Obořil se na něj. Místo kozy si mi prodal kozla. Má žena si nenadojila mléko a pořád stůně. Kupec se na učitele nechápavě podíval. Chtěl si kozu, máš kozu. Co se ti nelíbí? Chci důkaz, že koza je opravdu koza, žádal učitel. Kupec zavolal svou ženu a ta nadojila plný hrnec mléka.
Tady máš důkaz, řekl kupec učitelovi a podal mu mléko. Na mé kozy se můžeš spolehnout. Učitel se spokojeně usmál. Žena bude mít radost, pomyslel si. Jeden hrnec mléka jí přinesu a další si nadojí, kdy bude chtít. Vesele popohnal kozu k chelmu a ani se nenadál, stál před hostincem. Hostinský už na učitele čekal. Posadil ho k prostřenému stolu a jako obvykle s ním porozprávěl. Dověděl se, jak jeho host u kupce pochodil a než učitel zaplatil, stačil mu vyměnit kozu za kozla. Učitel o tom nevěděl. Přišel domů celý rozzářený a hrdě podal ženě hrnec s mlékem. Tady máš důkaz, že koza je koza. Diven a podojí. Učitelova žena vyběhla na dvorek, ale v zápětí byla zpět. Ty jeden nekňubo, spílala učitelovi. Od kdy kozel dává mléko? Kupec tě znovu podvedl a ještě se ti vysmál. Učitelova žena láteřila a vystrašený učitel se jenom krčil v koutku. Však já kupci ukážu, skřípal v noci zuby. Dám mu co proto, zostudím ho před všemi lidmi. Za Úsvitu se učitel vydal do sousedního města po třetí. I tentokrát se zastavil v hostinci a tak se stalo, že ke kupci přišel s kozou, kterou mu hostinský vyměnil za kozla. Kupec si učitele překvapeně prohlížel. Nejsi snad s kozou spokojen? Zeptal se ho. Jak se můžeš ptát? Vyjekl učitel. Vždyť si mi zase nedal kozu, ale kozla. Věř mi, že toto zvíře je koza, konejšil kupec rozdurděného učitele. Jestli chceš, nechám ti od ní nadojit mléko. Není třeba, odsekl učitel. Včera jsem si mléko vzal a přesto jsem domů přivedl kozla. Přeji si, aby rabín potvrdil, že koza je koza, a ne kozel. Kupec s učitelem tedy vyhledali rabína, který napsal a pečetí potvrdil, že koza je koza a ne kozel. Učitel si dopis přitiskl na srdce. Teď už není pochyb, řekl si šťastně. Koupil jsem kozu. Žena si nadojí mléko, napije se a uzdraví. Nebude na mě křičet a na šavuot napeče koblihy plněné sýrem. Učitel se otočil a s radostným pohvizdováním spěchal domů. Když se přiblížil k hostinci, zaváhal. Dlouho tudy nepůjdu, přemítal. Mám tu pojíst, nebo ne? Nakonec se rozhodl vstoupit. Uvázal venku kozu a domů si odváděl kozla, kterého mu hostinský podstrčil. Učitelova žena se za 3 dny vyléčila i bez kozího mléka. Netrpělivě čekala na svého muže a jen co spatřila, s jakou se vrací, běla mu do vousů. Křičela a plakala, jaké trdlo si vzala, svolávala na muže všechna neštěstí. Co běduješ? Osmělil se po chvíli učitel. Mám rabínem potvrzený dopis, že koza je koza a ne kozel. A jestli zvíře nechce být kozou, jak má, budu ho žalovat. Na zítří se v chelmu konal slavný soud. Učitel si stěžoval, že zvíře nechce být tím, za jaké je koupil, a kozel mečel, ať se ho chelmští ptali nebo ne. Po 7 dnech a nocích vynesli chelmští starší rozsudek. Spor vyhrál učitel, protože si koupil kozu a ne kozla. Ani kozel však není vinen, protože, jak se zdá, tak už to v chelmu chodí. Koza, která přijde do města, se rázem stává kozlem.